Návštěvníci Slezského bálu se těšili i na vystoupení Evy Farné. Tu jsme zastihli ještě před koncertem mezi hosty plesu, kde se podle svých slov cítí jako doma. Já jsem tady asi po čtvrté, po páté, když už jsem byla na tom gimplu a mohla jsem si dovolit jít na ples, tak se tady se snažím objevovat, protože to tady mám hrozně ráda a zároveň je to ples, kde můžu jít se svými rodičem, až to není jako už nějaký studentský nebo takhle. A vždycky tady spotkám hrozně moc známých a jsem ráda, že tady letos můžu vystoupit a můžu to ukázat třeba i své kapele, která přijela z Prahy, jak to tady u nás vypadá. PZK Omistřovice může být se svým Slezským bálem spokojené. Lidé se i tentokrát na Střelnici dobře bavili.